našeho, to nejlepší dnes, co tady jsme viděli z dnešního dne. Začneme jako ze široka, gratuluju pořadatelům, že se povedlo sem dostat Bavorský pohár, takto kvalitní zvířata. V tomto počtu není to jednoduché, takže dámy a pánové, požádám vás o další aplaus pro pořadatele dnešního dne. Děkuji, jste to zaslouží a nevím, jestli se bude kladat nějaký hromadný nástup vodičů potom, bude, tak já se okomentuju až potom. A teď už to teda nebudu zvěřovat, vidíte opravdu dvě nejlepší dojnice, které tady dnes byly. Doufám, že se mnou vás to malinko souhlasíte, že to tak je. Takže dámy a pánové, vítězkou dnešního dne, no, už mi do toho kecají, co zvířata. Bude to 29 nebo trojka. Takže ukažte, že jste vyskvělé publikum a pojďte mi pomoct. Vítězkou šampionkou dnešního dne se stává celá pozásluze zvíře katalogového čísla. Špičkové vemeno, zvítězové ve vemeni, jediná malinkatá vada na ní je ten závěsný vás, ale jinak klobouk dolů a palec nahoru. Se tímto zvířetem můžete klidně vystoupit, protože je to absolutní šampionka dnešního dne.